Pustím hudbu nějakou. Tak ty světýlka se zase otočily, ne? Prostě. Já myslím, že když se člověk i takhle natáčí jako směrem... Ne, ne, to právě jak se natočí nemá vůbec vliv. A, tak já jsem myslel, že jo. To je právě... Myslím. Shit! You can't catch me. Kdej se za ty sudy, on dostane damage. Jo, no. Kdej se! Kam utek? Kdej se, honem. You can't catch me. You can't catch me. Tak se neměň, no. Yeah, já to mám rozmazen. Jo, já to mám seklý. Seklý obraz. Tam mám seklý obraz. Seklý a rozmazaný? Ne, jenom seklý. A rozmazaný mám health. Jak jsi to řekl? Health. Ještě jednou? Health. Ještě? Half. No právě, že to znělo čím dal tím více jako štěkání. Já jsem se snažil. Good job. Tady ty bedny jsou rozházený, někdo je bedna. Team Alpha, někdo je bedna. Bylo to všechno, že? Kdo to je dlouhý? Vy někdo se mě dělá srandu. To šlo. Tam nikdo není. Ne? To, a co tady na ten bamblák? Kam vzal? Někde tady běžela flaška. To je schovaný dál. Běžela tady flaška. Cože? No nemůžu, no nemůžu. Hračičko vylez. Hračičko půjde z rukama nad hlavou. Uhni. Parome, uhni. Parome, musím použít smrtící zbroj. What the fuck? Hračičko jménem města Blatná vylez. Ta krev prostříkaná tam. Já tam vlezu z druhý. Co už tam není? Není? Kdyby těch nábojů tady. Hračičko, ty bagere. Okamžitě. Kam zmizela ta flaška, co mi utekla? Hej, on utek. On utek. Víte ho. Ježiši. Počkej, čítěr. Přesně tak. Se na mě vrhli čtyři, to nešlo. Vám byla dobrá práce. Děkuju. Hračičko, taky moc hezký. Já ho slyším. Ah, fuck. Jak se odsaď dostanu? Když jsem, vyskákat na ty bedny. Myslíš, že tam dovolit ten sud? To musím přes ten sud? A, už. To je zase první mrtvý, to není fér. Sakra, já tady slyším tu hudbu a to je někdo mrtvej, že jo? Hračička. Já to tady hraje hračička. On má 1% HPček. Jo! Jo. Ještě si tady skáče. Jo. Ještě bambu. Bambláku dostáváš. Odkud to jde, sakra? Jo no, bamblák má nějakou epiku. Skovka. Bamblák je barel. Bamblák je tenhle barel.
Jestli ho najdete. Já to slyším v pravém uchu, je tamhle. Teď ho slyším v levém uchu. Je to ta hudba pitomá. Je to jezdí z pravýho do levýho ucha, bez patrý. A kde to Bambla? Bambla, nápovědu. Tady hrají. Jsi ty? To není fér, ten zvuk je buglej. Není. Furt běháte okolo mě. Jo, chci do držky. Jo. Jo, jo, běhali jste už kolem něj tolikrát. Jednou člověk vdechne pití a už se to s ním veze. Oh. Já se na to nemůžu dostat, Smouku! O! Oh. Rupy vyhráli. Jak to udělal? Kde jsi byl? Aha. Kde jsi byl? Kde byl? Flaška. Flaška kde? Schovaná. To je tajný. To je jak schovaná? To je tajný místo. Ty se nemáš schovávat. Jo, kdo jsi naučil tohle? Jak tě máš člověk najít, když jsi schovaný? A člověk nemůže vyskočit? Sakra. Ale jo, sleduj, čum. To nejde tady s tou velkou flaškou. Ale ne. Ale jako běhali jste pořád okolo mě a nic. Dívej, jo. Ty si vlzeš na ten sud. No, ale už máme 30 sekund. No. Hotovo. Jo, tam někdo je. Ups. Vidím ho. Je, ukaž se. On to tady proběhl. Vidím ho! You don't know the power of the dark side. Co bylo? Takovou střelbu. Já to slyším. Dej ty mi dvakrát. Dammit! Tady někdo okolo mě proběh teďko. Nějaký propík tady okolo mě teďko proskočil. Ne! To jsem zase já poslední. Ne. Ještě nevsiable. Míše, prosím, děkuju. Tady je myš? Hej, tady když bugneš do textury, tak je tam myš s nápisem no draw. Je vykreslovat. Tam, je tam. Počkej, to zase žiju jako poslední, jo, co si dělá za srandu. Jo. Ještě trošku potrolit. No, ještě dost času. Čumkar by tě nebude moc zabít, protože jsi jeho přítelkyně. To bych se nebál. Nikde kdy nebude mít. Ne. Jediný šanci, ne, je to holka. Jediný šanci. Tyba NG, teda NG. Píšo. Píšo, zdrhej! Já se snažím! Víc! Aaaa, nevím to, prosím, dvě minuty! No tak dvě minuty asi nepřežiju! Aaaa, že jo, no jo, vole, to se budu pamatovat. Jo, pamatuj. Že jo, že jsi mě zabil. Jo. Prý ještě si nebude pamatovat, že jsi mi řekl Kenji. No to se budu pamatovat. Karpi, mám jít zase na to tvoje místo. Běž na svoje místo. Já půjdu taky. Hele, kde je to tvoje místo? Kde jsou vaše místa? Mamble, no. Seš tam? Já jsem ale naproti. Takže jsou naproti sobě? vidím mamláka za mnou žigni. Já kecám, nevidím, já jsem chtěl vystrašit. Co za jsi ty dvě auta? Ty jsi Karby, taky tam. Já jsem taky tam, no.
dvě auta. Ano. Dobrá práce, hračičko. Jste poučitelní, jste poučitelní. Get on the ball. Já ho slyším. Pardon? Ne. Kdo tam spadnul? To jdi do toho. Dobrá smoke. Chceš na držku? Čekaj, ještě najdu. Tady někde glitchuješ. Že ty seš... Já tě najdu. Kdo najde bomblo, má odměnu. Jakou? Podle toho, co to bude, to bych ho prásknul. A co bys si představoval, Karby? Tak, 4000 měsíčně. Rentu po dobu 12 let. To si plácnem. Jen mi řekni, kde je. A podepíšem to. Tak, vidíš ty dva ventilátory? No. Tak tam ne. Okej, okay. Takže? Takže jinde. Jo, dík, je jinde. Alfa týme, je jinde. Mám lepší. Oni to nenajdou, ale musím pomáhat. The fuck? To najdou. Už to máme. O, to je dlouhý, najděte ho, hrem. Je to ne, nahoře ne. Je nahoře. Ten tam zmetek dostal. Kdo tam je bugnul. Jak jsi to udělal, bombláku, jak jsi tam dostal? Kde? Nahoru. Kam nahoru? Hej, na tu lištu. To je prostě nablbý, že jsi to nekonečná. Oh, jsem to musel. Kde byl? Kde byl? Tady běhá flaška. Ale kde? Tady. A odkud vybíhá ta flaška? Pšt, Bumble, pšt, pšt. Tady někde, tady zevnitř. Odsaď někde vybíhá. Z kama? Jak se snaží splynout. Já se snažím mluvit. Že tady většinový zastoupení. Možná byl tady, já možná vím, kde už byl. Já už asi vím, kde byl. Tam zkoumám příště. Jo, to bude nenápadný. To určitě nebude první místo, kam se koukne. Tam nebudeme koukat, neboj koky. White Shadow CZ, točíte? On vás zná? Kdo to je? To je někdo z vašeho smoke listu. Smoke listu? Co to znamená? Já ho mám přátelí. Friend listu. Já nevím, jestli ho mám. Já ho nemám přátelí. Já jo. Já nevím, vůbec netuším, kdo to je. Vítej mi na všem světě. A se kikar by mu přímo hodí. Já ještě furt hraje to první písnička. Tak už mám 15 života. Ne, já jsem to nechtěl zmáčknout. Jsem zmačkl ten tlačítko. A! Kde? Cože? Kde jsi byl? Tak to je refér. Kde jsi byl? To nemůžu říct, kde jsem byl, to nemůžu říct, to je schovka s bumblem tam. Ty jsi byl úplně někde, ty jsi byl někde ve vodě, ne? Nebyl. No. Dead dust, jo, co vám je? Tam nejdou pro banty. Tam nejsou propy, bo, tam nejsou propy, to nedávíte. Tak co dáme? Dáme ty sewers, já to nemůžu najít tady. Jo. Sewers. Ty švipněte tu hudbu určitě. Ta hudba je dobrá, mně se to líbí, to jsou dobrý tunes. Počkej, asi to ještě. To líbí. Nech to, nebo z toho uděláme remix.
bych to zremixoval jak prase. Každý náš let's play bude prostě tu celou dobu bude hrát tahle písnička. Ježíš Maria. No. Ježíš, já mám černou, a nemůžu si tu mapu prohlídnout. Jsem Hunter. Jsem pro. Já jsem pro. Já jsem ne, tak New Stable musíš být Hunter. Já jsem pro. To by bylo 2v4, takže musíš být Hunter. Budeš Hunter. Proč? Já nechci. Tak, Bumblebláku, pojď k nám. Ne, ne, už jsem s Bumblblákem. Tak ještě všichni nastřelit, já jsem. Bumblebláku, musíme se zase najít nějakou speciální zkoušku. Jo, zapte se, ať to můžeme restartnout. Aha, já nemůžu hrát? No. Faroume. A vidím Kokyho, jakože jeho kamera asi 10 centiáků za krkem, takže nic nevidím. Já vidím zase tebe, ale vidím jako zem. Koky vlevo. Ty mě vidíš? Ne, já jo. Já jsem spektátor vidím. Pravo. Ale já nehraju. No právě. Hej, já jsem tě viděla. Taková party koleček tady. Ty. Ty nemrštnej. Jďte za mnou. Jďte za mnou. Všichni se změníte na kolečko, jďte za ním. Pro pán koleček. Jste u mě, jo. Já se zasek. U tom byla Sky. Jaha, mě? Karby, kde seš? Karby, honem, změň na kolečko. Já nehraju. Karby, hraj. Děkuju. Aha, vy jste oba dva kolečka. Jsi jedinej ty tady. Tak jo. On je zradil, pan koleček je zradil. Urychlete to. Kupí nás nechtěl zabít. Já jsem myslel, že vás víc. Ty has been swapped. S kým jsem? S Bumblebee hratičkou, to je změny. Musíme najít Míšu. Ne. Soustřeďte se na ní. Proč ale na mě? Nesmí o tom vědět. Teď už o tom vím smůla. Nevíš. Vím. Já když šeptám, tak to znamená, že o tom nevíš. Promiň. Dobrý, aspoň že se o tom vědíš. Jak to funguje, Karby, přece? Ty že? Fuck! Já jsem se bugnul. Dammit. Dobrý, ne? OK. Melon! Melon? To je Melon. Tam někdo běží. To co bylo? Co to bylo, vole, ten šomaj mě nechal. Co to je? Kdo je ten šomaj? Nějaký no-namer. Ale jsem se přímo do mě střelil a musel vidět, že to jsem, že se hýbal. On čo dál. Asi se fakt... Fuck! Ale no tak. Já jsem s tebou chtěl škudnout, aby si myslel, že jsi do mě strčil. Já tam stojím a ty se hneš. No tak ty jsi tak do mě narazil a čekal jsi, jestli se hnu, tak jsem se hnul. Aby to vypadalo, že jsem se hnul. Ty jsi mě zastřelil. Co je New CA byl? Já mám nějaký podělaný kamery. Jo, to jsi... Dobře ty, Koky. Dobře ty, New CA. No. Úplně velebně dobře. Na to nikdy nepřijdou. Jsi si jistý? Já ti to říkal. Na to nikdy nepřijdou. Zkádáte dobře smouku? Nebo na opačnou stranu? Vypadá to úplně na hovno. Takhle? A vypadá to dobře víc. Více připlácně na zadě, je to dobrý. To nejde. Teď to vypadá na hovno. Je někde u zdi. Tu druhou zeď. Jak jsem to přišel. Tak. Ale nevypadá to vůbec přirozením. No, to, tak teď je to úplně v hovnech. Teď je to dobrý. Je, tady ta krabička od čínskýho jídla plave na vodičce. Kdo by podezříval postel? Hopš. Co?
jsme až taky štěstí. Možná ne. Kolik ti zbývá? Shit! Ale no tak si děláte srandu. No, oni tam vystřílí 100 000 nábojů, karabák jednou máchne a hotovo. To je můj styl. Ne kvantitativně, ale kvalitativně. Tady furt někdo přichází, odchází ty do té hry. Toho přátelí nemám, co už není ode mě. Ale zase nějaký Čech. No. Tady už nikdo není. Já tady jsem. Nejsi. Dávej F3, minuta. You underestimate the power of the dark side.